Hledáte rodinný dům s duchem první republiky? Navíc s garáží a zahrádkou? Či hledáte potenciální dvougenerační dům? Pak vám nesmí ujít tato nabídka rodinného domu v Brně na pomezí Židenic a Juliánova v ulici Dykova. Při vstupu nás uvítá vzdušná vstupní chodba, která vede přes celý dům až na zahradu. Najdeme zde předsíňku se vstupem na zahradu a do zahrady orientovaný pokoj, sloužící jako ložnice, ale je možno jej využít i jako pracovnu či součást samostatného bytu. Ale o tom potom. V přízemí se nachází další předsíň, odkud vedou dveře do koupelny s vanou, umyvadlem a toaletou a další dveře na samostatnou toaletu a šatnu. Nad šatnou je umístěn nový elektrický boiler pro koupelnu a kuchyni. Z chodby vede vstup do garáže s dosti vysokým stropem. Garáž je vybavena montážní jámou přístupnou ze sklepa. Kromě klenutého sklepa zde najdeme původní prádelnu. Zde je umístěn nový kondenzační kotel značky Wiesmann. Lze sem zavést velmi praktickou věc, schoz na prádlo z koupelny a využít tak technickou místnost jako prádelnu a sušárnu. Bez problému sem vejde pračka, sušička nebo chlapská trucovna. Vystoupejme po schodech do nadzemního podlaží, kde nás chodba zavede nejprve do pokoje, dnes sloužícího jako pracovna, šatna a pokoj pro hosty. Dále vejdeme do prostorné kuchyně, která je propojena s jídelnou velkými dvoukřídlými dveřmi. Je prosvětlena ze dvou stran, okny orientovanými na východ a jih. Zde je také výstup na balkón. Z kuchyně je vstup do dalšího prostorného pokoje, orientovaného do ulice. Za dveřmi jsou umístěna krásná a funkční kachlová kamna. Z chodby vede vstup na půdu, která je ideální pro rozšíření bytu o podkrovní patro s terasou. Pro tyto účely byl na půdu při rekonstrukci v roce 2009 vyveden odpad, voda a elektřina. Z terasy je pěkný výhled a v létě jsou zde hotové sluneční lázně. Pojďme se ještě podívat na zahradu. Najdeme vydlážděnou část pro posezení, dětský domek i malý záhon na jahody. Zahrada je orientována jižně, v létě je tu velmi příjemně. Současná dispozice umožňuje rozdělit dům na dvě samostatné bytové jednotky. Z prostorné garáže, stávající koupelny a ložnice lze vytvořit pěkný byt o dispozici 2+KK nebo prostory k podnikání. V prvním patře pak vznikne samostatný byt 3+1 a pokud uvažujete o půdní ve stavbě, pak půjde o byt mezonetový s dalšími minimálně 3 pokoji. V roce 2009 proběhla rekonstrukce koupelny, kuchyně, rozvodů vody a plynu a částečně i elektřiny. Hledáte-li prvorepublikový dům s možností snadného rozšíření o prostory k podnikání nebo o druhý byt, navíc za výhodnou cenu, neváhejte s osobní prohlídkou.